Ruca. To je ta malá pitíšková, co? Kde máš mamu? Tam se pro pivo někde. Davide, kde seš? Tady už Ida jede. Co dělá? To je dvojice, víš? Předtím jak říkal, že důležitější je kůlič. Tě nevěřil, že by něco takového. Jak jede, jak umí obvykle. To byla Škodička. Bohužel je 150 korun.